Krásný večer, milí televizní diváci. Doufám, že jste si užili poslední letní víkend. Teď už je před námi další pravidelné losování Sportky, u kterého vás vítám. Každé losování nabízí nové možnosti a příležitosti výher a těm je potřeba jít naproti. Stačí k tomu takováto sázenka a můžete zaškrtat čísla, o kterých si myslíte, že vám přinesou štěstí. Udělat to samozřejmě můžete i online, je to jednoduché. A pokud si vsadíte plný tiket i se šancí, vyhrát můžete naší nejvyšší částku, Super Jackpot. Dnes konkrétně je v něm 46 milionů 500 tisíc korun. Přeji vám hodně štěstí a jdeme na to. Všechny míčky zkontroloval notář. A uvidíme, která čísla budou tentokrát ta šťastná. Losujeme 7 čísel, respektive 6 plus 1 dodatkové. A jako první tu máme číslo 43. 34. 4. 22. 26. Někomu z vás udělá radost míček s číslem 49 a doplníme dodatkové číslo 7. Před námi už je druhý tah. Je 20. září, losování je v plném proudu. Pokud jsme zatím ještě nevylosovali vaše čísla, možná ta správná chvíle nadejde právě teď. Losujeme opět ze 49 míčků a první je 7. 36. 19, 26, 13, máme tu míček 35 a dodatkovým číslem je 29. Nebudu vás déle napínat a jdeme rovnou na šanci. Společně čekáme na výherní šestimístnou kombinaci. Máme ji tady, je to 273 701. Říká se, kdo nehraje, nevyhraje. Tak pojďme zjistit, pokud jste s námi hráli, kolik že jste vyhráli. V prvním tahu někdo z vás získává přes 32 000 korun. Co na to druhý tah? Tady máme nejvyšší částku přes 16 000 korun. A skvělá zpráva pro vás je, že máme nového milionáře a to díky šanci. Tady někdo vyhrává přes 1 600 000 korun. Velká gratulace. A pokud s námi budete hrát příště, Super Jackpot tentokrát nabízí 50 800 000 korun. Hezký večer.